vytáhá za ručku ten buzerán. Čau, já tě vítám u nového videa a dnes... Čau, já tě vítám u nového videa a dnes budeme Čau, driftovat... Čau, vítám tě u nového videa. A dneska budeme driftovat s Miátkou a Ladou, no, a uvidíme, co spíš se... Spíš si vyzkoušíme, jestli to vůbec zvládnete, kámo. Vyzkoušíme si, jestli to zvládneme a jestli za to stojíme a jestli by jsme byli potenciální... Díkejové. Jezdci... Čeho? Pod bokem. No tak to nevím, kámo, úplně. Každopádně vzali jsme i Žigula, protože... Dory si teda koupil zadokolku, je to tak, Dory? Dory si koupil Mercedesa od našeho kámoše Lloydyho. A Dejan se zamiloval do mojí Miaty. Ano. On si s ní sladil dredy. Přesně. Takže si i s Ladou jsem si sladil dredy. To je fakt. A já jsem zvědav, jestli zvládnete, kámo, i Ladu uřídit. Každopádně zase vám kužely, takže zkusíme si teďka kolečko kolem kuželu. Pak si dáme nějakou osmičku. A pak si tady nebudeme plácat na placku, ale půjdeme si zkusit dráhu. Jsem zvědavý, kdo tam první rozbije, hoši. Jdem na to? Jdem na to! Jdem na to! Jdem na to! Za mnou! To viděl nějaký prcek. Jo, to je na nejvíc. To, počkej, volant nejde štelovat, kámo. Ale Dory si musel sundat střechu, protože... Já jsem si musel sundat střechu, protože... Jeho hlava je vyšší než celá Miata. Ty se budeš dívat tudy, jo? Jo. To sluneční brýle, kámo, sram. OK, tak jdem nachystat kužel. A... Jsem na vás zvědavý. To bylo pro video. To bylo jenom pro video. Já ti schválně nechci teďka radit, tak chci vidět, jak to zvládneš, víš? A nepotřebuji. Dobře! Ale náběh dobrý! Pojď ještě jednou. A zkus teďka doprava a pak doleva. Dej třeba tři kolečka. To jsem dělal, kdybyste mi do toho nekecali. Haha, promiň! Ty jsi bůh driftu. Kámo! Kámo, ty jsi bůh driftu. Hej, tak to je tam nejtěžší věc na světě. Hej, to je nejtěžší věc na světě. Teď jdu právě do toho leva. Jakože se tady schválně takhle otáčím. Je tak. Ne, ono to tady kloužu nějak víc mi přijde. To musí být plynu. Jo. To je, Dory! No, už jsem to nemyslel, koukej. Tak pojď. To není drift, kámo. Je? No pojď, kutec jednou. Tak pojď tady to vykou zade. A teď naopak. Co ten kužel? Já jsem přijel a přijel jsem mi kužely. Promiň. Teď vyzač kola tam? Tak. Patří ve vozovce, no. Jako je pravda, že už tady je docela let, takže... No pojď, kámo, pojď. Hele, Dory, zatar, víš.
Tady dále to klouzí. Je, no, je to jako trošku nevýhoda, že to je uklouzat. Já nikdy posunu Dejan kousek dál, jo? Jo. Ale jako, no. Doufám, že ti Dory nezahambí, kámo. Pane bože, aspoň mi to nechcípne. Kamo. Jak se to dělá? Měl by se držet mikrofonu, podle mě. Pane bože! Proč to prostě nemůžu umět? Hned. Ale na to, že ty už jezdil s Dánkem a Dory to pane bože, vysvětlete mi někdo. Zkus okolo sebe se točit. No? Ale neměl by dát to jako bylo to lepší, no, ale... Žádný šlágr. Kurva, ale už jsem se trošku v tom... Mě baví, jak to vždycky podle toho, jestli jdeš dovnitř nebo ven, tak se vyklání z toho auta, nebo se nakláníš dovnitř, kámo. Protože to je lehký auto, on to musí vyvážet. Aha. Ale nedá mi to klidu, je to zbytečné. No. A pomáhat se rukavem někdy, nebo jedete ne. Čistě to? Rukama si pomáhám. Rukama. Potom na tom místo, na které pojedeme, tak tam bude muset zkoušet i ruka. Kámo, utíkej! Podle mě Diana neučili ve škole psát, protože toho chvíčka na zhodě nebyla. A? Hej, já to vždycky tak, proč se to točí na místě, to auto? Co ti to, co ti... Chciplo mu to! Chciplo mu to! Mě když baví, jak on když už neví co, tak dá kámo plyn na podlahu. Já to zkusím. No pojď. Dejan trošku zklamal. Kámo, nemůžeš tady na ledu dát plný plyn. Já vím. Ty když nevíš co, tak dát plyn na podlahu, kámo. Protože už mi to sere vždycky. Aha. Dory, pojďme zkusit osmičku a pojedeme pak na ten druhý plácek ještě. Každopádně, kámo, nerad to říkám, ale Dory mu to se trošku... Jako musím se kluku zastat, že fakt je tam v ledu. Jo, Dory, přesně takhle. Přesně tak jsem to myslel. Dobrý, jeď rovně. On je vedle. On... Kamo, co děláte? Kamo, já jsem strašně zvědavý, že posadíme do Žigula. Protože v životě podle mě takové auto neřídili. Škoda. Já
pojď, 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 pojď. Jo, tak, tak. Jsem mi málem sužel, co? No. Jo, nice. 7000 na zpátečku. No pojď ještě jednou. No nic, zase jedem tam, ne? Jo. Jo, ale to ručko, myslím, si to dotáhnu. Hej, ale ta ručka, kámo, to, nebo přijde... Ona je tak, vole, vedle... Ona je tak blízko nohy, že já si občas myslím, že chytnu do ruky. Jo, děkuji. Ježiš. Bacha, bacha, bacha. To mě poser. Takhle lidi kdy si žili? Dobrý. Tak. No pojď. Kolik to má koní? V tom jsou ještě koně normálně jako živý, ne? Můžu to dělat zvuky. No tak to je extrém, tam já tady kámo pošušňání. To nebrzdí! To nebrzdí! Co s***, to dělá zvuk jak tank? Ale dobře, pojď! Dobré, dobré! Kámo, já mám pocit, že jedu v tanku. Kámo, to je vrchol. Takhle kdysi Rusové, vole? Obsazovali. Takhle přijeli do Prahy. To mě poser. To mě poser. Jej. Takže jaký máš pocit z hlady? Kámo, začínám se potit. Tady. Tak, tak to otočím hezky a dám to tady Davidovi. Já to asi nechci. Pojď, pojď, na to se zběrami. Kde to má kliku, kudy se stavovat, kde to má nějaký poklop? Hej, tak do toho si nesedneš, ti říkám. Jo, no, on je docela vysoký, že? Hej, ty si do toho možná nesedneš, kámo. Hrod, kámo. Kámo. Tady tak... fakt sedíš jak na gauči, kámo, z toho se, z celky. Kazí se to vůbec, nebo jak to je? Když, kámo, když se to pokazí, tak to opravíš toho buvákem. Jaký to má crash testy? Dobrý? Hej, tohle asi nejde zničit. Hej, to troubí, takže v tom je někdo zatroupí na trumpetu, ne? Tak jedem? Jo. Tak pojď. Hej, nemáš tu ručku? Mám. Vždyť jsem ti to řekl. Kde se to startuje? To se ještě nahazuje zepředu, ne? Ty vole, nějakou klid. Levo. Kde je levo? Levo je vlevo. Drž spojku. Kamo, reálně v tomhle videu bude... Přijde plyn. No a hned tu dvojku asi přijde. Jo, nejsi dvoječku. A kam jedeš? Myslíš, že si vybírám, kam jedu, ty vole? Když mi to zlomí ruce, ty... Brzda nic. No, ta dvojka hned asi. Máš dvojku? Mám. To se dá rozjíždět i na dvojku, ne? Jo, jo. Však to je osmiválec. Jo, jo. No, takže tak. To bylo pro diváky 340. No a teď kopni do spojky a otočíš tak pán. No nice. A no. Dobré, dobré, dobré. Pro diváky. Rotace pro diváky. No, už točí. Yes. Yes.
Však já mám volat úplně doprava. Ach jo, to je bomba. Právě jsme se ocitli na uzavřené trati, na které si kluci zkusí zajezdit zatáčky. Já jsem na ně dost zvědavý, doufám, že to tady nikdo neposlou do pneumatik a nezničí mi třeba nárazník nebo něco. Ale uvidíme. Já s nima každopádně do auta nesedám. Můžeš ty, Domko, jestli chceš. Ne. Nepotřebuješ? Ne, zatím ne. Dobré, no, ale můžeš, nie je problém. Ne, ale uvidíme, jestli kluci zajezdí spolu a my se na ně budeme dělat venku. Nedriftuj, vole. Jo, pardon. To nevím, jestli byl úplně drift, ale cením Doryho, že už se cítil na to, že to zkoušel. Pošli, jak pán. No to bych netočil takhle, to bylo. Bych vůbec nedělal. Zpátky, teď to nepůjde. Pojď se rychle měnit, ať to nevidějí, kdo to udělal. Zkus to vyjet pomaličku zpátky. Já tam nechám nárazník za těma gumama. Ty gumy jsou teď v tom nárazníku a když budu couvat, tak to tam nechám. Uvidíme, co nám řekne na to Lucky. Už jsou kluci docela dlouho pryč a slyšel jsem tam dost divné zvuky. Kamo, jach jo. Počkej, neříkal náhodou, co si o mě myslíte, já si zvládnu vyjet sám? Říkal to, že teďka aha, něco takového? Aha. To byl Dejan, už jste se prohodili, jo? Dobře, aha. A co teď budeš dělat? No pojď. Měl jsi pravdu. Dobrý, ale co se bojíš? Však vím, jak bourat, ne? My budeme točit teďka zatáčky po kouskách. Takže když tam vyrazu vidíte, tak se snažte co nejvíc. Jo, pak se měníme ještě. Jo. Tak já se snažím celou dobu co nejvíc si dělat brdel. Já to tady celou dobu schválně dojím, jenom když se tam Lucky, tak se snažím, že jo? Tak tohle zatáčka mě minule zradila. Hej, kámo! To nezatáčí! A dost. Už si přestávám dělat prdel. Jsme furt 5000 otáčka. To bylo pro video! Pro fanoušky! Tohle se ti to chcípne, tak já už nevím. Co děláš? Jo, dík. Já chodím, že střílíš? Počkej, já ti to zkusím trošku potáhat, až pojedeš. Počkej, tam. Ale vnímej. Ale řekni mi kdy. Jeď, já to zkusím tak trošku. Teď. No ale ty jeď. No má jeď, jak kdybys jel, no má je. Ne, jeď rovně, jeď. Jeď ještě. Teď pojď. Ne, ty musíš být. Však, no. Ale já nevím, kdy mi za to taháš do... Teď. Jo, a teď. Počkej, a teď. Zatoč. On mi tahá za ručku ten buzerant. Kamo, vy musíte ještě hodně trénovat, podle mě. Ale? Zkus tady kolem toho se točit. No, já jsem ti to říkal, tady se můžeš točit. Jako kolem čeho, ty vole? Kolem toho. To dáš, vole. Man, čumač... Jako kudy, tady? No, čumačkem. Tam je nějaký medvěd. Jak se tam to auto, jako jak? No prostě se toť jako toho kuřilu. Takhle. Dáš to? Uvidíme. Tam je medvěd. Tady mám v týhle týdne jezdit. Tady, kolem toho. Takhle, dokola. No to se právě ptám, jestli mám tady to projet. No jeď, no, no má je zatoč a jeď. Nesaj mi na vole. Nesaj mi. Já jsem si myslel, že když si nastartuju jednou dopředu, že mi to pak jako nechcípne, že jo? Kamo, kolikrát to chcíplo v tomhle videu už? No, dobrý. Dobře, ty s tím volantem padluješ. To je bomba. Uéj, uéj.
dej, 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 dávaj, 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 plyn, víc plyn, víc plyn. Ale dobré, dobré, kámo. Tak teď ty tady do kolečka. To pokračujeme dál na trati? Jo, je, jo. Já tady chtěl do kolečka teďka. No tak ukáž, tak ukáž. Tak se přijde. Já to Laky mu řeknu. Myslíš, jak jsi to při prvním kolečku tady nahulil do pneumatiky, teď to dáváš za vinu mě, ty buzerante. OK, tak sleduj. No, dobrý. Dobrý páníček. Ani to nechcíplo, ty vole. Cíplo ti to. Jak on si před nastartoval dopředu. Tak jedem dál. Tak to nechlo, že tak byl nějak na tom plácku, co? No právě. Tak co kluci, jak hodnotíte dnešní den? Nebo dnešní večer? Výfuk minus. Výfuk minus, ale zážitky super, ne? Super. Co v letě, nějaký test na asfaltu? Asi jo, ale na asfaltu to bude jako... Mnohem těžší. Dost drhnout. Každopádně... Každopádně na placku byl lepší Dory a tady se v tobě probudil nějaký Satan Wagen a kámo jezdil úplně jak ďábel. Čím to bylo, že jsi měl tady bariéry nebo? Já nevím jak to, ale přišlo mi, že prostě když vole Ken Block v Gymkhaně takhle jezdí luxusně, tak jsem si říkal, proč bych to nemohl umět i já. Jako do toho máš ještě docela daleko, ale... Ale? Trénink dělá mistra. A tohle byl první, moje první zkouška, to znamená, že až se tady znova sejdem, tak to zase bude o level jiné. Okay. A Mijatka co? Dobré, ne? Mijatka to. Dory má teda podle mě vyfoukané oči úplně. Dory říkal, že si chce pořídit Mijatku. Ne! Jo. Fakt? To je jasný. Postavím spíš... Bylo potřeba trošku tohleto nějak zvednout, ale to uděláme, ne? Spíš ne. No každopádně jako 4-6 postavíme na leto, ne? Postavíme. Měli bysme, no. Jo? Však bracha má vlastně. Ty vole, ale... Jako, jak bych se za to nestyděl. Já vím, že všichni říkají, že to je pro teplouše, ale tam já tam nebavím. Kámo, vy máte na asfalt, nemám moc výkon. Jo, jako... Ale já ti to v letě někdy půjčím, jestli chceš. To je pravda vlastně, na sněhu to jenom driftuje. To přežije do leta? Přežije to, musíte přežít. Můžeme ještě zajezdit, jestli bude sníh letos. To měli bys. Každopádně, cením. Díky. Čekal jsem, že to bude horší. Nebylo to tak špatné. Takže... Dalo se to. Příště se dovidíme zase. Ale jako luxusní zážitek, že jo, do rinku. Úžasný. Kdo urvate narazní? Nikdo neví. Ty vole. Ty? Já jsem neřídil dneska, ale to podle mě ty jsi to poslal první, že? Akorát mi to nechtěl říct. Já jsem tam něco takhle zaslech, Dory, ne? Já jsem to poslal. Ne? Ne? Ale já nevím, komu to upadlo úplně. Ne, tady to upadlo, ne? Kolegovi. Za kamerou. Škoda, že to nám je nahrané. Jo, no. Každopádně ještě jednou dík, že jste dorazili a dík, že jste se dívali na tohle video. A doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího. Určitě.
muck, we'll get through in blood. Bro, I don't care, you but get served. Do it for my city and I bring them out first. Bro, I've been burned, and I shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live when you learn.